pokoj a dobro. A alkoholici mají takovou těžkost, že většinou, když jsou už díl alkoholici a jsou aspoň trošku pravdiví sami k sobě, tak vědí, že je to ničí. Vědí, že je to nesvoboda, že je to otroctví, vědí, že jim to ničí všechny vztahy, že prostě je to takové propadliště, které je vlastně likviduje, ale neumí to udělat, aby jako se z toho vymanili. Takže většina alkoholiků, nebo i narkomanů, nebo lidí vůbec nějak závislých závislosti, tak jak vlastně přinejmenším posléze poznávají, že tato vazba, tato nesvoboda, tato závislost je škodlivá, že je ničí, že jim kazí vztahy, kazí prostě všechno, je ničí. Ale nejde jim to jako to opustit, jo. No, takhle je princip závislosti. A já mám na mysli to, že my máme v životě spoustu různých zvyklostí a způsobů a takových rituálků života, který bychom asi nenazvali závislost. Ale vlastně oni tu funkci plní úplně naprosto regulárně. Třeba takový typický prokrastinační mechanismy, jo? Kdy prostě někdo sedí tamhle a kouká na videa, nebo někdo prostě si tamhle něco, jo? Myslím, že ty technologie v tom jsou docela kralující dneska. Možná víc jak ten alkohol a jiné věci. Kdy člověk vlastně v něčem má takovéhle jako úhybné mechanismy, navyklé mechanismy reakcí a chování a vyplňování času, který si řeknu, lidi, na tom není nic špatného, je to můj koníček, nebo mě to tak baví, nebo já to tak prostě mám a co je na tom špatného, že a podobně. Ale vlastně čím díl v tom člověk je, tím víc vlastně vidí, že to jako přinejmenším není dobré. Že to nerozvíjí, nebo neprospívá, nebo zabírá místo, nebo já pak nestihnu to, co bych měl a možná i chtěl, ale já už se k tomu nějak nedostanu, protože mě vždycky předběhnou tyhle věci. No a tak si myslím, že v tom adventním čase je docela na místě se rozhlédnout po té krajině svého já, jestli já tam někde tyhle závislůstky taky vlastně nemám. Tyhle navyklý mechanismy chování, které nejsou jako droga nebo jako alkohol, ale jsou to nějaký způsoby zvyklosti strávení času, nějaký mechanismy chování, kterým asi to všechno kazím, který vlastně vím, že si to kazím, u kterých já moc dobře vím, že tady je to ten kluzký prostor, kde vždycky uklouznu, kde znovu a znova vím, že vlastně to tak jako ve mně blbě funguje. Tak být pravdivý k sobě, rozhlídnout se a říct si, tyjo, kde já to mám. Třeba v který čas dne, někdo třeba řekne, hele, já přes den dobrý funguji a ten večer, já prostě skončím před tou televizí, já jako relaxuju, nebo já už nemám sílu dělat něco jiného, nebo já už jako to, a tak já prostě tak, abych si vyčistil mozek, abych vypnul, já neumím jinak vypnout a tak ty 2 hodiny prosedím u té televize. Já vím, že to vlastně není úplně dobrý, no ale, tak to je ono právě. Nebo někdo jiný zase říká, já prostě ty kafíčka, já prostě vždycky si tak jako, já vím, že mi to 5. kafe už škodí, že pak špatně spím, že už mě bolí hlava z toho, já si nemůžu pomoct, já vždycky mám takový pocit, že si u toho odpočinu, nebo že mi to něco dá a přitom vlastně vím, že mi to bere, vlastně vím, že to je vlastně nějaká závislost, vlastně vím, ani nevím, jestli jako na tom kofeinu, anebo jestli to je vůbec takový spíš jako rituál, jo, ale já to vlastně nechci, ale neumím, aby to nebylo, jo. Nebo, a teď si tam dejte to svý, jo. Takže zkusme se porozhlédnout, jestli my nemáme někde nějaký vypěstovaný mechanismy únikový. Třeba krásně to poznáte, třeba když vás napadne, měl bych se třeba pomodlit růženec, nebo teď bych mohl udělat něco, co se vám nechce, že jo. A co tam má tu schopnost se podsunout a předběhnout, jako tu frontu a prosadit se. Většinou to jsou ty věci, jo. Že si to umí prosadit svou u nás v našem životě. Někdo to má telefonování, jo? Že prostě furt někomu telefonuje a strašně času promluví, říká si, teď to je k ničemu, teď to letí pantem, teď jako já otevřu pusu a pak jenom se z toho můžu zpovídat, že jsem se litoval, stěžoval, zlobil, tohle pomlouval a teď to není potřeba, jo? Tak zvyk si někomu zavolat, jen tak si popovídat, nebo, jo? A já neříkám, jestli to je hřích nebo není, jenom, že člověk poznává, že to či ono je takový zlozvyk, se říká, že jo? Něco, co není dobré.
No, tak zkusme to jako zahlídnout, poprosme Ducha Svatého, aby nám pomohl to zahlédnout, že někdy je potřeba i světlo Boží k tomu, aby jsme to zahlídli. A zkusme právě tuhle věc Pánu Ježíši nabídnout. Právě tuhle věc poprosit, aby nám s tím pomohl. Protože pokud na to chceme jít sami, tak asi máme zkušenost, že nám to moc nemusí jít. Ale pokud řeknu Pane Ježíši, Panu Maria, pomoz mi, pomozte mi prostě, teď já se v tom tady patlám, tady mi to pořád uklouzává, tady v tom, jako jsou to takové ztráty zbytečný, jo, tak já to předkládám, já to uznávám, já to odevzdávám, prosím, pomozte mi a trošku se v tom snažit jako zaměřit na to. Protože většinou ten obraz našeho života je těmahle jakoby drobnostma ovlivněný výrazně, než se zdá. A když pak tyhle věci se srovnají, když v těchto věcech dovolíme Pánu Bohu nás jako z toho vytáhnout, tak neuzjistíme, jak jakoby život se jakoby nezmění, ale vlastně strašně moc se změní. Najednou lehkost, svoboda, radost, taky požehnání. Jo? A vlastně jako navenek se toho tolik nezmění. Ale jsme jako osvobozeni, očištění, vyvázání. Tak ahoj.